Vítám vás u 15. dílu Rimworldu. Můžeme se podívat, že tu máme hezky vyšlapanou cestičku. Zjemně tudy lidé často chodí. Jan s cizinkou odnášejí jeleny na zpracování. No a jinak máme před sebou docela klidný den v kolonii. Už dlouho nepřišel žádný útok. To mě docela překvapuje, ale možná tušíte, že si nehodlám stěžovat. Podíváme se, jestli bychom nemohli dát třeba s něco i robit. O, kovbojský klobouk. To bychom skoro mohli. Ale ne. Na prodej, ano. Jo, zpracujeme aspoň kožešiny. No i když počkat, teď bude spousta kožešin. Ne, chyba. Chyba. Ty kožešiny si totiž necháme a uděláme křeslo v budoucnu. Přeci jen tady k televizi to bude určitě šikovný. Tak, energeticky nás... Docela mě zajímalo, na co se asi tak tady dá dívat v televizi. Já si myslím, že to budou maximálně tak nějaký starý DVDčka. Pár tisíc let starý. A bohužel k naší televizi přišla jen jedna řada Dallasu. Takže kdo se tady dívá na televizi, tak se dívá neustále na Dallas dokola. Jako, upřímně, ten seriál se mi nikdy moc nelíbil, ale řekl bych, že v naší kolonii bude docela oblíbený, i když to bude nucené. Podívejte se na tu úrodu, přátelé, tý rejže, co tady je. Ano, Jane, rozkuchej další nevinný zvířátko. Nic jiného po tobě nechceme. Tak. Vidíte, jako o Janovi se říká, že je na nic, ale není to pravda. Když se Jan snaží, tak dovede být docela užitečným, produktivním členem společnosti. A dokonce bychom se mu chvílemi ani neměli smát. Podívejte se na ně, na Mufala. Ale řeknu vám jednu věc, na lov už bude chodit jenom cizinka s miniganem, protože jako... Nehodlám znova riskovat taravu v život. Tak. Dobrý. Ježiš, to je masa. Podívejte se na to, to je krása. To je nádhera. Máme plné sklady jídla. Cizinka je unavená, proč? No tak, ať ještě odnese jelena a pak si lehne. Snad. Chápu, že když tady takhle celý dny běhá, tak asi jako... Je to složitá práce, no, ale... podívejte se, budeme mít za chvilku víc energie. Tak, cizinka si dolehnout, výborně, to bylo potřeba. A co pak nám to tady spadlo? Jo, spousta kožešin. Děti, hádejte co, budeme mít ohromnou zásobu kožešin. Uděláme křesla, úplně předěláme tuhle místnost. Tohle bych rád někam přenes, ale když dám dekonstrukt, tak se to asi zničí. O, to je pitomý. Oh god. Ježišmarja, jen Mufalo se zbláznil, je to tehle. Takže jo. Cizinka. OK. Ne, cizinka se jde najíst. Ne, cizinka jde pracovat. Cizinko, děvče, co ti tak vadí, když jsme u toho? A nic moc jí nevadí, Má starý oblečení, víte co, přece jen jednu věc tady uděláme, potom, až se udělají ty křesla a to bude nový oblečení, tak. Sem dáme taravu a sem dáme cizinku a budou čekat na Mufala. Kde je? Tady, už jde. Tak je dáme sem a sem. Jo. Wow. Viděli jste to? Cizinec tomu dal...
Ou, oh, cizincová rána mu úplně rozsekala celý tělo, pane bože. Krása, krása. Nemám k tomu co dodat. Tarava odnes. Hodnej Tarava. A cizinka bude dělat co? Ta bude možná na lov, co? Jo, cizinka jde na lov, ano. Tohle mě zajímá. Wow. Cizinko, dobře ty. Víte, neměl jsem k cizince nikdy velkou důvěru, ale poslední dobou... Jako, získává si mě. Nebudu vám lhát. Je to zajímavé děvče. Aha. Možná bychom tady měli uzavřít, ať tam pak nejde zbytečně teplo. No, uvidíme. Jak to vypadá tady? Pošleme Jana pracovat na stůl, ať udělá ještě trošku mramoru. Aby jsme mohli konečně dokončit podlahu, chápete? Určitě chápete. A abych parafrázoval Conana, Barbara Conana. Jestli nechápete, tak tahněte do pekel. Jau. No. Znáte Barbara Conana, doufám. Kdo ne, tak by měl rychle napravit reputaci sama sebe. Ať už skrze povídky nebo film. Ačkoliv, přímě řečeno, film je úžasný. Povídky paradoxně jsou jenom taková béčková fantazy, ale film svým způsobem nemá chybu. Nevím, co si o tom myslíte, ale... Fuj, musíme rozšířit sklad, ale podle mě to je docela jasný. Tak. Aspoň o ten kousek. Ježíš, návštěva. A tak, co by ne. Hlavně, aby je tady cizinka nesejmula na lou. To by nemuselo být dobrý dítě. Podívejte toho piva, furt máme na skladě pivo, to je úplně úžasný. A bylo by fajn, kdyby cizinka donesla... Ve volném čase samozřejmě... Ty kůže, co tam někde spadly. Víte jaký? Ty veverčí kůže. Ach jo. Je úžasný, že to jsou veverčí kůže prostě, to jako nemá chybu. Mufalo revenge. Oh god! Oh bože! Mufalo se brání! Dobře, cizinka. No, tak tehle lov, to je úspěch. Chvíli se fakt zdálo, že bychom tady mohli vyhladovět. Ale musím říct, že jsme se z toho dostali velmi dobře. Velmi chrabře skrze vybití zdejších zvířátek. No a samozřejmě i práci na poli, když to asi nebylo úplně to hlavní. Co to Evžen sakra dělá? Evžen medituje, ježiš, to je hezké. Víte co? Je na čase, myslím, že máme dostatečné zásoby léků a všeho. Evžen dostane novou ruku, co vy na to? Operace a install prosthetic arm, pravé rameno, pravé rameno. Tak. No. Oh, je to tady, děti. Tadada. Takže... Tarava se právě ožral. A teď jsem zvědavej. Teď jsem sakra hodně zvědavej. Ne. Jo, dej jíst. Ne. Tarava nese Evženovi poslední večeři, posílen alkoholem. Zatímco Evžen spí, Tarava vtrhnul do místnosti, málem se rozmlátil o zeď, teď krmí Evžena, Evžen vzdoruje a teď přichází pravděpodobně ta horší část. Evžen už dostal anestetika v jídle a neví, že Tarava, který očividně nebyl v nejlepším stavu, právě začíná operovat. Odložil si už léky. Ano. Už přináší ruku. Ježiši. U 20 bohů tohle je špatný. Je to tady! Všude krev, pane bože. Tohle to je, a Ilános to nemůže slyšet a radši si vzal pivo a chlastá, protože viděl Taravu, jak se tady motá po chodbě s lékama a prostetickou rukou. Je, fuj. Kuch. Říz. Pane bože.
Bože, vidíte to taky. A... tak, Evžen má novou ruku. Doufejme, že mu to trošku pomůže. No dobrý. Lepší než nic. Děti, mnohem lepší než nic. Tak, konečně uděláme ty křesla. Jedno. A druhý. Tak. To si myslím, že bude tak akorát. Cizinka má špatnou náladu, Jan třetí taky. Ale to je jenom tím, že jsem chodí prostě strašně na dálku, to se jako nedá nic dělat. No, prosím. Líbí se mi, jak jsou dobře vidět místa cizinči na lovu. Všude na zemi je krev. A kdysi bývala i zvířátka. Heleďte, ale teď ani nemusíme lovit. Máme na skladě tolik masa, že je lov docela bezpředmětná záležitost. A tak Evžené, jak se cítíme? Vypadá to, že v pohodě. Evžen je spokojen. Evžen je nadšený. Díky bohu neviděl operaci. Možná si ani nevšim, jak na tom Tarava byl před operací. Dost možná měl drahý Evžen za to, že všechno je v pořádku a nic nehrozí. Teda jako samozřejmě se dost splet, ale to teď nebudeme řešit. Tak, cizince... No, necháme všechno zaplít, tak. Když ne, vypneme její repair, nemusí dělat ani hand vlastně v tuhle chvíli. Nemusí za stolik pracovat. Teď bude užitečnější, když začne snášet všechno tohle jídlo do skladu, než se zkazí. Aha. Ale začne nejdřív tím, že přinese Mufala. Ale to je dobře. Přinést Mufala neboli Mizona je vždycky důležité. Bez Mizonů by naše kolonie v jednu chvíli skutečně zahynula. Takže vzdejme Mizonům čest. Alespoň v rámci možností. Jej, no jo, cizinka to má těžký, já to chápu, ale podívejte se. Dělá skutečně důležitou práci. Pomáhá s nošením. Jelení křeslo, vidí, aha, tohle ne, tohle je vevečí křeslo. A jelení křeslo bude tady, jasně. No problém, uděláme pár... Tak... Tak, pár kabátů ideálně. Z kožešin. Což mě tak napadá, že by možná se přeci jen mělo ještě lovit. Kožešiny se hodějí prostě. Ale na lov nebudeme posílat cizinku, ale tentokrát na to půjde Tarava. Tak. Taravo, máš ještě zbraní, jo? Jo. Ne, jsme docela pěkně vyzbrojení, to vám povím. Na to, že jsme jinak docela lemplové, tak to jde. Aha, a Tarava odpočívá a dívá se na televizi. Tarava se dívá na Dallas. Ta. Cizinka si přisedla s pivem. Přátelé, to je taková krásná rodinná atmosféra. Přesně proto máme naši osadu rádi a sledujeme její osudy vždy se zájmem a nadšením, protože takovéhle rodinné chvíle, to je nejlepší, co se může stát v životě. Navíc máme docela klid, už dlouho nepřišel žádný nájezd, takže sledování Dallasu je největší událostí za celá léta. No a máme únor, podívejte se, únor 5501. To jest, už se pomaličku, ale jistě dostáváme do dalšího roku. Oj, Tarava střílí, Tarava vystřelil a ustřelil. Kde jsme narazili na ocel? Tady, přímo v chodbě. To není špatný, Iláne, nechlastej. Ty vlastně nemáš ruku. No jo, tak dobře. Dobře, budeme trošku chápaví. Ne, Growing Zone, ne, pardon, Stockpile. Tak jo. Kde je třeba Jan? Měl bych pro něj práci. Jane. Neboj, kde seš? Dětku! Jo, tady. Vidíte, zavolá se a hned přijde. Hodnej Jan. Tak, otesi jej nějaký kameny přeci jen. Co jiného bys chtěl dělat? Líbí se mi, že tady jsme v mramoru, to mi přijde takový krásně stylový. To snad ani nemohlo být lepší.
Co kdybychom trošku vylepšili vězení, když máme čas? Podívejte. To už bude ale vážně asi navždycky vězení, to bych tak jako viděl. Dáme jim tam určitě lampu. Tu dáme sem. Tady dáme květináč. Uděláme jim i stůl na jídlo, myslíte? A možná jo, podívejte se. Nebudeme zvířata, uděláme i stůl na jídlo. Na který, jo, budeme mít asi dřevo. Ale přesně na to. Sakryš. Nevadí, trošku dřeva ještě pokácíme. Tak. No a ta dřevo nám dost dochází, musím říct. Až přijede nějaká obchodní loď, tak snad normálně nějaký dřevo nakoupíme. Jinak nevím. Tohle vážně může být problém. Časem. No. A obchodník. A Tarava se dívá na další díl Dallasu. Tentokrát je to určitě ten, kde se JR žení. Je nějaký takový díl. A v Dallasu je JR, že jo? Doufám. Možná si to špatně pamatuju. Já jsem kdysi viděl jenom tak jeden díl, já nejsem znalec jako Tarava, takže omlouvám se. Náš chirurg by to jistě viděl lépe. Ale cizinko, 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 to odneseš po... To odneseš teď, ano, správně. Stříbro budeme potřebovat na obchod. Šikulka. Ilianos bude obchodovat? Ne, Evžen. Evžen je náš diplomat a obchodník. Přeci jen... Oh, slave trader. Tak. Jak to uděláme? Tady v zásadě asi nic nepotřebujeme. Televizi máme. Zbroj by mě sice zajímala, ale nemá moc dobrou kvalitu. No. No. Ale otrokář, to je jiná. Hele, my se podáme mu luk. A koho tady máme na výběr? Mů. Ježíš lidi, mů. To je krásný. Charissa. No. No. Sice toho moc neumí. Ale vypadala šikovně. Víte co? Koupíme si Charissu. No, výborně. A rovnou jí dáme přes dívku. Podle jednoho z odběratelů na kanálu Kvertína. A noho, kde ji ubytujem? To je docela dobrá otázka. Kterou jsme si možná měli položit dřív. Ale nebudeme dlít na detailech. Osvobodili jsme Kvertínu z otroctví. Svým způsobem. A připravíme jí pokoj. Možná někde tady u jídelny. Co vlastně umí? Podívejme se. Střílet, to je fajn. Kopat, to je fajn. A jinak nic. Ale všechno se naučí. Lovit. No, ne. Vařit vůbec. Opravovat, ano. Těžit, ano. Dobře, dobře. Jo, to bude ono. Bude to trošku taková pomocná síla, ale tak to konec konců potřebujeme. A co jinak vlastně se o ní můžeme ještě dozvědět? A rychle chodí, dobře střílí, teda aspoň opatrně. No a nemá ráda náhradní části těla, no tak to se jim tady moc líbit nebude, protože k tomu se většina z našich osadníků časem asi dopracuje. Ale co se dá dělat? No tak jak to s ní uděláme? Co takovýhle pokojíček, co myslíte? Jo, to bude její pokoj. Tady bude mít místo na postel. Tak. Tady dveře. Ta jede. Přátelé, ta jede. Kopání ji baví. To je jedině dobře. No a díky tomu nám všechno krásně obsýpá. Tak.
Jo, to se vyplatilo. Dnešní epizoda je překvapivě úspěšná. Ach, bože. Možná bychom mohli nahradit ty sloupy ocelí, aby to bylo takový trošku hezčí, co myslíte? Když je to teda dost na nic, samozřejmě to jako... Je to plejtvání, no, ale tak. Plejtvání je i tahle podlaha, konec konců. Kdo má špatnou náladu? Kvetýna, proč? Ženská bláznivá, co se děje? No, já chápu, že se ti tu nelíbí, ale jako... Pane bože, jsme tě osvobodili. Za to kolem a kolem. Svým způsobem teda, jako samozřejmě. Poslední dívče, byla asi pár let asi zavřená někde na lodi, to chápu, no ale... Jako chce to klid. Vyspi se, odpočni si a půjdeš se podívat ven, no, nikdo ti nebrání, pro boha. Podívej tak, jdeš ven. A je tady hezky, viď. A zima. Tak. No, trošku se sklidnila. Prej very ugly environment. No dobře. Vykopej si pokoj, ano. Máme někoho, kdo by mohl jít posekat tam ty stromy. Třeba Evžena. Evžena, zvládneš posekat strom? Jo, zvládne, výborně, no tak je to scout, pro boha. Samozřejmě, že to zvládne, to byla blbá otázka. Líbí se mi, že Kvertina je zjevně punkerka, podle účesu. Možná jste s punkovou subkulturou dobře seznámeni, tak jako já. Teda já moc dobře nejsem. Uran. My jsme Uran. My žijeme v Uranu, pane bože. To vysvětluje chování většiny z nás. Co si budeme nalhávat, ale Uran prodáme. Aha, další slave trader, Další otrokáři, jaj. Tak což otrokáři, máte něco, co by se mohli využít? A samý kraviny. To jsem si myslel. Tak, děvčátko drahé, dostaneš ocelové dveře. Dostaneš, samozřejmě, lampičku a tu dostaneš sem. A jenom bych se podíval na jednu věc, a to na krásu. Jo, to je hnus. No tady je všude hnus kvůli špíně a krvi, to je mi jasný, ale tak... Jde to na stejnou, dobrý, taky nebudeme dělat dřevěnou podlahu a jenom to vyhladíme. A když jsme u toho, tak Kvertínu necháme teď jenom chvíli uklízet, protože to bude taky potřeba. Uklidí tady, no. Je to přece jenom bývalá otrokyně, měla by být zvyklá na podřadnou práci. Ale to jí do očí neřekneme. Hlavní důvod, proč bude uklízet, je ten, že prostě je tady špína, no tak někdo to musí udělat. A vzhledem k tomu, že je nejnovější, tak to zrovna náhodou padlo na ni. Není v tom nic osobního. V žádném případě. V ani nejmenším případě. Jo. Je to všechno jenom náhoda. Uran ale prodáme, to je zase na jednu stranu fajn. Zrovna ho budeme moc prodat. Taravo, pokecej s nima. Tak, jo. Hlejte se, už by se skoro mohli prodat i trošku jídla. Máme hodně. Ale nebudeme pitomí úplně, jen trošku. Ale to lidský maso prodáme, to už fakt nepotřebujeme. To si myslím, že už je tady docela navíc. I jak koupíme čokoládu. Chápete, k Dallasu. Tarava potřebuje k Dallasu čokoládu, je to jeho nejoblíbenější jídlo. K nejoblíbenějšímu seriálu prodáme Uran strašně levně mimochodem, až je mi z toho blbě trošku masa. Třeba tak stovku, no takhle, dobrý. A nakoupíme něco, dřevo, potřebujeme dřevo, přece. Minimálně kvůli pár věcem by se mohlo ještě hodit. No, třeba takhle, 145 dřeva, co vy na to? Tak. Dobrý. Krása. Nebo že bychom Kvertíně udělali kamennou podlahu, takovouhle, jako je tady v nemocnici, co myslíte? Nebo jako u Jana.
Přiznám se vám, že nevím. Nevím úplně, jak to udělat. Nejsem si jistý, no. Uvidíme. A důležité je, že za chvilku budeme mít uklizeno. Jo, tak děvče, dostaneš postel. Dokonce dřevěnou, jako ostatní. Tak, dáme ti takhle stoličku, ať si tam můžeš dát věci na čtení. To bychom mohli všem. To dáme všem. Tak. Tak. Je to teda naprosto... je to naprosto důležité, protože... To dává všem pocit, jako kdyby byli doma. Což je přeci nádherné. No a kromě toho taky důležité. Tak, jo. Tak. Bezvadný. Kvertína nám uklízí, to je krásné, tak to má být. Cizinka tahá. A Mufalo se zbláznil. Který Mufalo? Zjevně tehle. A taky Ktarava. A pane bože. Tehle Mufalo přesně ví, co chce. To se mi na něm líbí. Ale je na čase to vyřešit. Cizinko, come on. Taravo. Jde po tobě, tak nebuď srap, nechlastej a poběž. Už je tady. Prásk. Prásk. Aha. To bylo zase překvapivě rychlé. Ale tak jako já s tom bránit nebudu. Ale konec konců je to docela dobře. Kvetino, kde běháš? Uklízíš? Co tady dělá pro boha? Proč uklízíš tady? Ježíš Maria. Aha. Jo, tak. Tak děvče ještě bude uklízat tady všude venku. Ach jo, to je úžasný. To je tak zbytečný. No jo. Jo, děvče, prosím tě. Pardon, tady už nemusíš spát, máš pokoj. Tak. Myslím, že už bude spokojenější. No a s trochou štěstí po životě na otrokářské lodi by i mohla ocenit výhody života u nás. No, nebo taky ne. Hleďte se, my máme konečně... Uděláme místnost na kulečník. Lidi rozšíříme jídelnu a tam bude i kulečník. Nebo uděláme kulec tady. Ne, v jídelně. Takhle to rozšíříme, jo. Přesně tak. Jané, co děláš? Jo, nosíš věci, jasně. Šikovnej Jan, hodnej. Makej. Tak. Ale jo, myslím, že Kvertína dobře zapadla. Naše milá punkerka už je spokojená, už se jí tu docela líbí. Taky aby ne, dítě u nás krásně. Překvapuje nějak dlouho, už nepřišel žádný útok. A přitom máme dost nepřátel. To jsou věci. Docela se otepluje. No nic, končíme.